příště tak vás zabiju. Fajný, ne? Můžela si dát drapky včera. Chci tam zmáz vyhraje si. Já? No to by, Betina, to bys viděla. Co? No oni by lítali jak šalenci. Normálně tady jsou psi kolem baráku, štěkají jak svině a oni se jako si to ani nehne. A už mlčí, vidíš? Už přede, více hrát. Fajný, že? Akorát on se musí mít kastrovat v roce. Protože kocu, když jako má rok, začne značkovací teritorium, víš? Já nechci být značkovat, se vykastruju. Takže se vám bajit zase dám. To víno. Říkám, jako my tady třeba sedíme s Martinem v televizi a my už sledujeme, co on blbne, víš? Ale jako, říkám, to je prostě fajn sledovat. Jak ty mají Betinku, to samé, jak ona blbne, však víš. Nic mi nezhazuje, jo? Nelze mi to na jídlo. No ty jsi krásný. No vidíš. Ty, a teď jiný kočka, to jsi měla, kdy on vlastně se má strašně na to česání. Krtačování, víš? No ho nesmíš škrabnout, že jak si zapamatuje bolest, tak... Ne, právě, že on chce čím dál víc jako mačka, jo, na sílu. A já mám ty kovové, víš, ten řevínek taky na něho. A on to má strašně rád. Víkeč, ať ho vezmu a dívej se, jak drží. Víš, mlčí, ale že to tak líbí, že? Kousni, no, pojď si hrát, pojď. Tě neoblíží, jako je fakt šikovnej. No, dívej se, natáhne se a hrad si mě. Že? Tím tě bude malý. Nic mi fakt dělat, co chceš. No, ty sedí a leží a tohle se tady šelí a to. Kam to je taková hračka, dívej se. Taková hračka, že? Hravá. Počkej, ten obojek se jde dolů. Puzo. Je fajný.